Když máme na zahradě strom, je to obrovská výhoda, protože nám poskytuje alespoň nějaký stín. Ovšem většinou zahradní sezení musíme extra stínit a těch variant je obrovská spousta, takže se v nich zorientujeme s Martinem Zábranským. Trend je jasný. Pořád si rozšiřujeme obýváky na zahradu prostřednictvím pergol nebo si stavíme další obýváky. A pak je čas řešit zastínění dříve nebo později. Na co všechno máme myslet třeba co se týče materiálu, než se rozhodneme? Ano, je to tak. Dnešní vlastně mladá generace, která si staví domy, v podstatě žijou na zahradě, žijou venku. A vlastně záleží na chuti každého, jak si chce ten venkovní obývák, když to takhle nazveme, zařídit. Ty možnosti zastínění jsou v dnešní době široké, ať už se jedná o nějaký plast, anebo potom zvolí přírodní materiály, ať už je to dřevo, bambus. A když pak začneme řešit to zastínění, tak jsou základní typy horní a boční a přední. Je to tak? Je to tak, ano. Většinou ty lidé na tu střechu myslí a pak zjistí, že vlastně to sluníčko se během dne posouvá a že vlastně střecha je fajn 4 hodiny denně, ale zbytek dne potom svítí sluníčko ze strany. A potom vlastně dodatečně začnou řešit to boční stínění té pergoly. Aha. A když si řekneme, jaké máme možnosti, když tohle zjistíme, jak to tady bočně stínit? Ano, těch možností dneska je celá řada. Můžeme v podstatě využít, řekněme, nějaké dřevěné rámy, takové posuvné smolami, které budou jezdit na nějakých kolejnicích. Tam je velká výhoda toho, že vlastně jak se vám posouvá tu sluníčko, nebo jak se vám posouvají děti na té terase, tak vy si vlastně můžete s tím stínem hnout a vlastně během toho dne to můžete přizpůsobovat tomu aktuálnímu stavu. Nebo tam můžeme dát volně stojící rám s naklápěcíma lamelama nebo s pevnýma lamelama. Tyhle ty volně stojící potom mají širokou škálu využití. Dneska spousta lidí se otužuje, takže nějaké koupací kádě, venkovní sprchy, popřípadě kolem bazénu, popřípadě pískoviště, když máte někde pískoviště na sluníčku, můžete dětem postavit z boku. A když mám tu pergolu a chtěla bych to zastínit jinou formou, než o které jsme zatím mluvili, je nějaké jako jednodušší nebo třeba levnější řešení? V dnešní době můžete koupit třeba dřevěnou roletu, která je také poměrně robustní. A vlastně pověsíte si ji na to jedno místo, ale když se vám posouvá to slunce, tak vy těch rolet musíte třeba pověsit několik, abyste zastínila část té terasy během třeba celého dne. A když se ještě podíváme na tu montáž a údržbu, je to složité u všech těch typů? Když instalujeme potom nějaký ten slunolam, který jezdí po kolejnicích, tak tam je to trošičku složitější, ale dneska ty systémy jsou udělané tak, aby vám přišel v krabici a v podstatě normálně zručný člověk by měl být schopen to namontovat. Většinou je to sada nějakých vrutů a nějakých kotvící techniky, že vy vlastně přivrtáte ty kolejnice a potom na to zavesíte ten slunolam, který je opatřen nějakými kladkami, kolečkami, po kterých se vlastně posouvá po té kolejnici. To bylo typu, vidíte, inspirativní. Děkujeme moc Martinovi Zábranskému. Díky.